To je přece všeobecně známý, že k nám se jezdí za zubařema, na plastickou chirurgii, no a za asistovanou reprodukcí. Třeba v Británii může žádat o umělý oplodnění osamělý muž. Hana Konečná, psycholožka, odbornice na etické aspekty asistované reprodukce a cesty k rodičovství. Paní docentko, dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, bude z dětí spotřební zboží? Už je. Už je? Už je. Jak jsme se do toho stavu dostali? Se vznikem práva na rodičovství a možností si vybrat některé charakteristiky, neříkám přímo v České republice, tak samozřejmě dítě zboží dávno je. Takže je to jako nákup ve výloze? Vyberete si, co se vám líbí, jaká se vám líbí barva, materiál a tak dále? No, k tomu se rozhodně blížíme. Já jsem vám přinesla tadyhle ukázat z konference Evropské společnosti pro reprodukční medicínu, která staví dárcovství těla na altruismu, dobrovolnosti a nezištnosti, tak jsem vám přinesla katalog. Vyberte si dárkyni. Takže v tomto katalogu skutečně může člověk nebo muž tedy zvolit nějakou ženu nebo kdokoliv. Kdokoliv. Takže vlastně pár může listovat pár takhle. Pár nebo někde, kde mají na možnost. Na pohovce vlastně může jako listovat. Vyberete na pohovce. Si, a no. Takhle si jako může vybrat vlastně jakou tu slečnu nebo ženu, tu dárkyni těch vajíček. Jestli má ráda zvířátka, nemá ráda zvířátka. Je. To tam všechno je. Tak. Můžete si ji prohlídnout na internetu ze všech stran. Tak. Má tady koníčky, oblíbená barva červená. Nechci úplně, aby to zase znělo cynicky, ale to už skutečně je přímo jako obchod. Co se stalo? Co se stalo, že je z toho obchod? Ano. Společenské změny, kdy člověk má právo na všechno. Když třeba žena, která je 50, 60, se rozhodne mít dítě, třeba stejnopohlavní páry chtějí mít dítě, mají na to právo. Je to tak? Nebo... V některých zemích ano. U nás zatím ne. Zmínil jste hranici 60, čili tady říkám zatím ne. Zatím ne. Ne. Proč říkáte zatím? No, protože společnost se mění a nevíme, co bude kdy, kde schváleno, protože mluví se o tom, že počet dětí klesá, že se dožíváme vyššího věku, že každý má právo na uskutečnění jeho životních plánů, čili uvidíme, jak se společnost rozhodne v budoucnosti, co bude u nás možný a ne. Nejstarší matka na světě, teď porodila někdy před pár měsíci 74 let. Co tomu říká psycholožka odbornice na etické aspekty? Mně se to nelíbí. A důvody? Důvodů mám několik. Jeden důvod je obchod s lidmi, protože asistovaná reprodukce mimo reprodukční limity samozřejmě závisí na dárcovství částí těla, to je dárcovství vajíček, dárcovství spermií, náhradních matkách. A čili to je jeden důvod. A druhý důvod, já v tom vidím přece jenom přehlížení zájmu dětí. Ačkoliv tady v tomhle se argumentuje velmi špatně. Právě, protože pokud chce mít někdo v 50, v 60 dítě, je to jeho volba nebo stejně pohlavní páry, proč vlastně je to špatně? Oni, ty jsi to sama říkala, oni na to mají právo, nebo v některých zemích na toto právo je. Co je na tom neetické, nebo co je na tom v protizájmu toho dítěte? To tam se právě argumentuje velmi špatně, protože není prokázáno, že by děti vyrůstající ve stejnopohlavních rodinách měly horší vývoj než děti vyrůstající v heterosexuálních rodinách, což samozřejmě já taky nevidím důvod, proč by dítě mělo trpět, když vyrůstá mezi dvěma ženami nebo dvěmi muži. Není to nic neobvyklého dneska, že dítě vychovává maminka a babička třeba. Tohle ta není vlastně nic neobvyklého. Ale tam je problém ten, že tyhle děti jsou tedy oficiálně z darovaných gamet a mluví se o právu dítěte na informace. Takže podle vývoje současného by dítě mělo mít přístup ke všem těm rodičovským osobám. A řeší se to zatím tak, to tady mám taky dokument, který je teď úplně čerstvý z Rady Evropy, kde by dárcovství gamet mělo být v celé Evropské unii povinně odanonymněno. A zatím v tomhle návrhu je, že
že by to dítě měl informovat zhruba v 18 letech stát o tom, že jsou nějaké další informace ohledně jeho početí. Jiné informace o početí. Takže pokud ty rodiče další se nerozhodnou, že tomu dítě řeknou, že prostě bylo počet to nějak, tak 18, najednou v 18 přijde obálka nebo zazvoní někdo u dveří a řekne, tak kdybys chtěl, tak tady v tom katalogu je máma. Ne, to oni rovnou tak neřeknou, ale kdybys chtěl, něco víme ještě. Takhle to není formulovaný, že seš z dárcovských. Kdybys chtěl, něco víme, zatím je to plánovaný teda takhle. No a druhý, co tam teda navrhujou, je, že by měly vzniknout registry jednak dárců gamet a jednak těch dětí narozených díky dárcovství gamet, takže už to dítě se dostává do nějakého registru, aniž by s tím dalo nějak informovaný souhlas, že? Protože ty státy, když to budou chtít tohle nějak řešit, tak samozřejmě musí vědět, koho kde oslovovat. Takže by se museli asi ty registry nějak udržovat, mít nějaké aktuální informace o tom, kde ty dárci nebo ty děti zrovna bydlí. A protože čím dál tím častěji je potřeba vícenásobný dárcovství, to znamená, že potřebujete. Tak. Teď jsem se lekl, ale budeme pokračovat. Něco spadlo. Že potřebujete třeba darovaný vajíčko, i darovanou spermii, i třeba náhradní matku, takže to dítě by asi dostalo teda zprávu zřejmě z víc registrů. Asi protože víc. Někdo, kdo si vlastně vybere podle katalogu dárkyni vajíčka, pak ženu, která to ještě odnosí, tak to už je další. Takže máte dárkyni vajíčka třeba z České republiky, protože my jsme tady země pro darovaný vajíčka. Pro spermie se jezdí do Dánska. Náhradní matky jsou nejčastěji z Ukrajinky nebo Řekyně. Takže tady bychom měli poměrně dost širokou mezinárodní rodinu, teda podle toho, jak se to zatím plánuje, protože není možný zase dítěti upírat přístup k informacím. Samozřejmě, mě jenom zarazilo to, že dárci spermatu jsou z Dánska. Proč je to čeští muži mají nějaký problém? To zajímavé, vzniklo to tak, že v Dánsku jsou největší spermabanky a rozesílají teda sperma, kde si ho objednají. Zajímavý. Ale zase ženy jako vajíčka jsou jako v České republice. Na vajíčka se jezdí hodně do České republiky. My jsme zase taková velmoc v tomhle. Zase tu mám statistiku veřejně dostupnou. Tady máte dárcovství vajíček. Tohle se daruje pro Češky a tohle je pro cizinky. To je všechno. A ten nepoměr je tady obří. No, já z toho mám radost v tom směru, že se zdá, že Češky mají pořád ještě děti brzo. Že nepotřebují darovaný vajíčka. Hleďme na to optimisticky. Tak pokusíme se. Ale řekněte mi, když jsem četl rozhovor, který jste vedla s kolegou, tak vy jste říkala, podle mě už asistovaná reprodukce s léčbou nemají společného. Je to sociální služba typu tvorba dětí na zakázku. Takže to je to trestné, není to trestné, nebo je to etické, neetické? Kde se pohybujeme? To, co je etické nebo neetické, to je nějaký konsenzus nějaké společnosti, to je daný kulturně. A trestné to není. Protože jsme v Evropské unii, máme volný pohyb pacientů, takže pacient může za léčbou jezdit za jakoukoliv léčbou, jezdit kamkoliv. To je přece všeobecně známý, že k nám se jezdí za zubařema, na plastickou chirurgii, no a za asistovanou reprodukcí. Takže trestný to není. Trestné to není? Není. Jestli je to etický, to si musí odpovědět každá společnost sama. Tak každá společnost vytvoří i, řekněme, nějakou normu, nějaký zákon, který pak řekne, je to trestné, nebo je to jen neetické. Jak to vypadá v České republice? V České republice zatím je přístup k umělému oplodnění podmíněn tím, že žádá žena a muž. Ale žádné jiné podmínky tam nejsou na ten jejich status. Oni se můžou potkat před centrem asistované reprodukce a domluvit se spolu. A klidně může být žena vdaná s nějakým mužem a ten muž ženatý s nějakou jinou ženou. Takže žádný požadavky na partnerský status tam nejsou. Nemůžou se vás samozřejmě, a to si myslím, že je správně, ptát ani na vaši sexuální orientaci. Nemůžou se ptát na ekonomickou situaci. Čili u nás zatím je podmínka žena a muž, která je teda poměrně tak to se splní asi. Vztahu k okolním zemím některým ještě poměrně dost tvrdá, protože třeba v Británii může žádat o umělý oplodnění osamělý muž.
Osamělý muž. A osamělý muž. Může žádat o oplodnění. Ano. Přiznám se, že jsem stará škola, nějak mi to nejde dohromady. Můžete mi to vysvětlit? Že pohlaví je sociální konstrukt tedy? Že ve skutečnosti jde o ženu? Nebo pomozte mi to, prosím? Ne, no prostě přijde tam chlap. Přijde tam chlap. A chce dítě. Tak. No tak se sežene darovaný vajíčko. Tak. Sežene se náhradní matka. A on pak je zapsaný do rodného listu. Takže v tomhle, tenhle katalog už prostě nemá pár, ale prostě jenom muž s ním jako listuje, no, a řekne, chtěl bych dítě. Tadle by se mi líbila, má ráda červenou barvu, já taky. Ta by mohla porodit, nebo z ní bych mohl mít to vajíčko, to krásné vajíčko. Protože požadavky, předpokládám, že požadavky na to, od koho mám vajíčko, čili DNA, požadavky na to, kdo to dítě odnosí, bych řekla, že se budou lišit. Jste zmínila v tom rozhovoru, že jde o masovou záležitost. No. To přibývá párů, které nemohou mít děti. Nebo to se říká o té neplodnosti. To je také, tak smějte, jak je to fikce? Nebo ty čísla nesouhlasí? No to záleží na tom, čemu řeknete, že nemůžou mít děti. Tak když se, tak znám lidi, které pokouší třeba rok, dva o dítě a nejde to. Tak laickým pohledem. Že je to heterosexuální chlap pár. Tak. Ano, tak to je stará definice neplodnosti, že se heterosexuální pár v reprodukčním věku pokouší v pravidelným sexuálním stykem o dítě. To je stará definice. Nová definice tam má přidáno, že neplodnost je i neschopnost jednotlivce se reprodukovat. Promiňte, já jsem, no, možná není na místě, že jsem se tak pousmál, ale... Je to v definici, oficiálně škoda, že to tady nemám, měla jsem si taky vytisknout tu definici, je to neschopnost jednotlivce se rozmnožovat. Dobře. Podle nové definice, oficiální definice neplodnosti. Dobře. Takže když třeba... Já nevím, jestli jste se díval na film Sex ve městě, to je takový známý film, ale asi spíš pro ženy mého věku, jo, že nemůžou najít vhodného partnera. Ano. Takže to je neschopnost se reprodukovat, když nenašli toho pravýho. To, že neuspěli prostě s tím, že nemohli najít partnera, takže... Nemohli najít toho vhodného, protože oni ty holky tam měli těch partnerů dost. Měli víc, jasně. No, ale víc. Neměli teda toho pana Božskýho. Pan Božský byl jenom jeden a on to dopadlo potom nějak... A stejně teda jsem moc neosvědčil nakonec. To dopadlo nějak špatně, co jste pamatuju. Ale já na to moc nekoukám. Jo. Ale já to nechci zlehčovat, ne, tohle téma. Ne, skutečně se to promítlo. Je to i, řekněme, že právníci říkají, ten problém je... Úplně někde jinde ta právní nauka se změnila. Já se snažím jako dostat k tomu, jak je to. Na jednu stranu máme nějakou vědu, která definuje, kdo může mít dítě. A na druhou stranu máme sociální vědy, sociální směry. Pomocí toho. Ale ten jedinec sám přece nemůže mít dítě, ne? No právě. No tak, no. No tak potom, jak je to možné? No tak dojde do centra. Teď to myslím legislativně. No, legislativně nebo právně, podle nějakého. U nás to legislativně zatím nejde, aby došel jednotlivec do centra asistované reprodukce. U nás. Tak. U nás musí přijít žena a muž v České republice. Tak a říkal jste, že ve světě už je to ale někde rozvolněné. V Británii, v Holandsku, Belgie. Jaký je, řekněte mi, nejčastější motiv těch, které nabízí vajíčka? Podle platných zákonů v Evropě a podle českých zákonů jediným motivem může být altruistická pomoc druhému v nouzi. Bezplatná samozřejmě, nezištná. Je to tak? Já když se podívám znovu na tenhle katalog, tak má poměrně kvalitní papír, tak z toho krásné ten fotografie, podle... ten altruismus z toho jen čiší. Tady. Ano, no, tak on zřejmě ironii. Podle těch men asi je z Ukrajiny. Ale takže tam nejsou vázáni těmi evropskými normami, řekněme. Ale ono, to, co považujete za altruismus, to je taky jakýsi sociální konstrukt. Že jo? Když darujete nějakou část těla, třeba ledvinu, ano. Když byste měl, já nevím, nemocného bráchu, potřeboval by ledvinu, tak možná byste se rozhodl, že mu tu jednu darujete, protože je prokázáno, tak. Že člověk může žít i s jednou ledvinou. Takže to je to, dá se říct, že to samé, akorát katalog ledvin asi nebude. Úplně. Katalog zatím není, protože zatím se teda u té ledviny u nás, aspoň věřím tomu, že fakt ano, dodržuje to, že to dárcovství je bezplatný, že vám zdravotní pojišťovna zaplatí třeba nemocenskou,
Jo? Že nemusíte platit tu operaci ze svýho. Dobře, a v případě těch vajíček, a v případě co by mělo být zdarma, máte zprávy, informace o tom, že si za to některé ženy nechávají platit? No, nechávají platit. Mají nárok na kompenzace. To je totéž třeba s plazmou. Nebo s jinými částmi máte nárok na kompenzace. Že jo? Teď záleží na tom, jak se ty kompenzace vypočítávají. Podle evropské legislativy by kompenzace neměla sloužit jako motiv. Jo, neměla výše jako kompenzací... Jako ten prvotní půjdu dát vajíčka, protože mi za to někdo zaplatí. Výše kompenzací by neměla sloužit jako motiv. Nicméně v zemích, kde ty kompenzace jsou skutečně, že jsou kompenzací nákladů na to, že nebudete platit za to, že někam jedete do špitálu, právě, jste den doma, jo, to zase je jasný, že tomu dárci kompenzovat to musí. Kdybyste chtěl tomu bráchovi darovat ledvinu, tak by vám nešel plát, vy byste platili tu operaci, jo, to nejde. No. Takže jsou možný kompenzace, no a teď záleží na tom, jak se ty kompenzace nastaví. Tak třeba já u nás v Budějcích často vidím na nádraží, daruj plazmu, získáš za rok až, já nevím, 16 tisíc, abych teď nekecala. To je hezký, ne? Daruj plazmu, získáš až 16 tisíc, abych cení? To jenom neházela teda na ty vajíčka. Jo? Ještě řekněte mi, je ten zákrok, je to nebezpečné? Protože před časem se psalo o případu z Brna, kdy jedna dárkyně při tom odběru zemřela, mladá slečna, a její kamarádka na tom, ta přežila snad jen s obrovským štěstím. Je to nebezpečné? To souvisí s hormonální stimulací. Ty dárkyně prochází vlastně stejnou procedurou, jako když jde normálně žena na umělý oplodnění. To znamená, že dostává hormonální léky, aby dozrálo víc vajíček. Ano. A reakce na ty hormonální léky jsou různý. Někdo reaguje špatně, to jsou většinou starší ženy, takže ty vajíčka se nevytváří. A někdo reaguje hodně. A ta silná reakce je vlastně nevypočitatelná úplně. Nedokážete to odhadnout dopředu. Ale to riziko je stejný u žen, který jdou na umělý oplodnění, tak, jako u dárkyň. To je úplně stejná procedura. A do budoucna nějaké zdravotní následky poté? To může mít právě i ta žena, co jde na to umělý oplodnění. Takže může tam být takzvaný hyperstimulační syndrom, kdy těch vajíček se začne vytvářet hodně a může nastat krvácení do břicha, což se právě stalo, pokud vím, u té, co zemřela, i u těch, co teda mají ty potíže. A pak to krvácení se špatně zastavuje a skutečně může... Ale byla jsem včera na konferenci asistované reprodukce v Brně a tam referovali právě zase takovýhle taky příběh, kdy té ženě zachránili život, ale nebyla to dárkyně, byla to normálně žena, která šla na umělý oplodnění. Čili je to riziko, který se ví, který je poměrně dost malý, ale je tam. Tak to bychom museli zakázat umělý oplodnění, že jo, kdybychom chtěli vyloučit rozumím, tohle riziko. Já jsem se právě ptal jenom ty zdravotní následky. A já jsem teda vzala tadyhle gajda vytvořeného Evropskou radou Evropy, která dbá na práva všech. Ano, dárcovství ocitu a upozorňují na to, že je to velmi bezpečná procedura. Takže ta procedura je velmi bezpečná v porovnání s mnoha dalšími. Možná, že slepák třeba má větší rizika, taky na něj jdete. Takže mě třeba osobně se úplně... Ten hon teď, co teď je na to, že zemřela dárkyně, jakkoliv mě to velmi zasáhlo, tak si myslím, že cílí na nesprávný, do nesprávného terče. Jo, že to by neměl být hon na ty doktory, ale že by se měla společnost teda zamyslet nad tím, co teda, když je dárcovství tak rozšířený, když máte, podívejte se tady, 7 000 dárcovských cyklů za jeden rok. Proč ty dárcovský cykly jsou? Jo? Z jakých důvodů? A jestli tam třeba nejsou důvody, které, řekněme, se nám zdají ve srovnání s tím rizikem neadekvátní. A může jít třeba i o biznis. Biznis je to dobrý. Pravděpodobně ano. Paní docentko, děkuji za rozhovor. Děkuji.